Tak já vás zdravím. Je pátek, zítra odlítám do Anglie, protože v neděli závodím. A jsme tady s Pavlem, aby jsme ťukli prsa, něco pro vás natočili, nějaký pořádný video v pořádné formě. A třeba zapouzujeme, něco si řekneme, určitě očekávám nějaký všetečný a dobrý dotazy od Pavla. Ale teďka si míchnu svoji klasiku, mám tady půlku agrezu. Dávám půlku, aby se mě dobře spalo, nechci to úplně přehánět s kofeinem. Takže to potom budu muset dohnat ještě Actinoxem, aby tam bylo dostatečné množství argininu, citrulinu. Aby to pumpovalo. A jelikož citrulin se mění na arginin, tak ho tam přidáme ještě jednu odměrku. To, jak si vlastně můžete všimnout, tak i vlastně dva dny do závodu furt se toho nebojím a normálně to tam dávám. To jsi mě za otázku. Vzal jsem ti otázku, ale furt dávám jako normálně proteiny, veškerou vlastně suplementaci, arginin potom ještě samostatně na noc, zase kvůli prokrvení, regeneraci. Během tréninku tam pak šoupneme jednu odměrku BCAček. Sherry. A mě chutnají, jsou výborné. Takže ani sladidla neřešíš prostě nic? Ale nějak extra ne, jako takhle, nepřidávám potom nějaký samostatně, že bych si ochucoval třeba extra nějakýma sladidlama něco, ale to z těch doplňků, z proteinů, z longů, tak to jako neřeším, to tam prostě musí být. Aby ten trénink prostě byl plnohodnotný. Překvapilo mě, že vlastně si říkal, že máš v neděli závody. Jo. A dneska chceš jít naplno a zítra cvičíš taky. Zítra ráno si dám ještě ramena ruce. Ráno vlastně nalašeno, tak jak cvičím. A potom se pobalím postupně a budu odlítat. Mám to celý takový posunutý. Mám vypozorovaný, nebo i v minulosti se mě stávalo, že třeba den před závodama, večer, jsem prostě měl takovou pěknou, plnou, šťavnatou formu, tak jsem to celý jako posunul. A letos se mě to docela, mám pocit, že i vyplácí, že to jako vychází, že i právě Míra Jordán z Roníčka, vlastně redaktor, tak souhlasil s tím, že na těch jedných závodech PCA, že to byla nejlepší verze moje, že to byl takový dobrý kompromis mezi tou formou a tou plností a i mně se to moc líbilo. Já se v tom snažím pokračovat a pilovat to. Jo, dělat jenom drobné změny, snažím se to překopávat úplně celý, aby člověk věděl, na co jako reaguje. A ještě to jako šperkuju. Jo, teďka vlastně ty předchozí závody byly i složitější v tom, že jsem musel vždycky držet formu jak sobotu, tak neděli. Takže jsem to musel tak nějak ladit, aby to byl nějaký kompromis ve oba dva dny, aby to nebyl ani jeden den průser. Ale teďka už vlastně závodím jenom jeden den, takže si to fakt doladím na to, na ten vrchol, co prostě potřebuji. Co jde vůbec za závody? Jsou to závody federace PCA, jmenuje se to PCA Universe, což jsou vlastně nejprestižnější, nejvyšší závody vlastně v té federaci. A pro mě i letos asi nejdůležitější, takový největší. Loni mě tam porazil Dean White, který skončil potom ten rok 10. na Olympii, 212. Tak letos bych si to rád urval zpátky. Jak můžeš, ty vlastně jsi takový jako světoběžník v těchto federacích. Můžeš to nějak porovnat s tou klasikou zaběhlou, co tady máme vlastně IBB? Určitě. Letos vlastně už jsem odstartoval sezónu v NPC, já jsem poprvé závodil na FIBu a schválně jsem šel do jako super heavy, mohl jsem to i stáhnout, že mohl jsem v úplně nižší kategorii a když bych to měl porovnat jakoby to hodnocení, tak v tom NPC opravdu chtějí mít jako boule. Prostě fakt jako velký chlapy v takový nějaký jakž takž formě. Jo, jako tam na tu formu v té super heavy se nehraje, možná v těch nižších. Jo, možná jsem mohl zvolit jakoby jinak, ale chtěl jsem si postavit vedle těch prostě největších chlapů, protože potom do budoucna se vedle nich budu chtít stavět. Ale v té super heavy nekoukej tolik na tu formu, chtěj ty boule. Ale tady v těch jakoby ostatních federacích, kde závodí v těch profíkách, ať už to je to VABA, NACčko,
nebo teďka PCA, tak tam jdou hodně po té formě. Po tom jako úzkým pasu, po té siluetě a formě a ty boule tam zase až tak jako nezajímá, že opravdu ta forma je tam jako nejvíc. Je tam nějaký kvalitativní posun, víc závodníků, méně závodníků, nebo vyvíjí se to nějak ty federace? Takhle, ono dost často, ten, kdo dosáhne nějakého vrcholu, třeba v tom PCA, tak potom utíká dál jakoby do toho NPC, že to tam jde za nějakou jako prestiží, za cestou na tu Olympii. Jsou to jména jako Petr Molnár, nebo teďka Dean White. Stejně tak potom i Fabian Mayer, který taky skončil teďka v Classic Physique, už jen sedmej na Olympii, taky jsme spolu závodili. Takže jako se to tam tak jako obměňuje a většinou, když tam někdo dosáhne toho vrcholu, tak jako postupuje přirozeně dál, protože už nemá kam. Já ještě si říkám, že to tam trošku pozbírám, že tam ještě udělám vítr, ale musím říct, že teď třeba na tom v Německu, na tom NAC, tam jsem taky závodil poprvé, tak jsem byl překvapený, že tam se mnou závodil Elite pro profesionál, který vlastně vyhrál, závodil i s Paulíkem Koukalem a vyhrál v Praze Universe. Jo, takže jsem si říkal, jo, docela jako našlapaný kluci. Ale furt se to posouvá. Mám pocit, že jak, stejně tak, jak to roste, jak sláva, že jo, jste se bavili, ta kvalita těch závodníků v profi, tak i v tom amatérském NPC, tak i tady. To furt, ty kluci jsou lepší a lepší a ta konkurence je větší a větší, úplně napříč celou kulturistikou všema federacema, když bych to měl tak nějak jako shrnout. Tak mám ten pocit, že všude to je teďka těžší a těžší. No tak musíš bojovat. No jo, je to, ale o tom to je, protože to posouvá dál, že jako neusnul na vavříne. Tak jo, nemakat. Intenzivně, kolem 15 opáček, pěkně. Teď už mi nic nenaroste, dva dny před závodem. Bavili jsme se s Honzou Turkem v jeho videu, to je, o tom, že se teďka hodně dělají takový ty klaričky a tady ty věci. Ty taky používáš jenom základní cyky, ne? Doma. Nebo ne? Nebo? Tak já nic jiného v podstatě jako mi nemůžu. Taky, jako nedávno jsem se s někým o tom bavil, že jako ten sval nepozná, jestli máš v ruce jednoručku hemr, nebo tam jde o to, že každý trénink musíš dát víc na prdel. Tě zvednu z 50 10krát, další trénink 11krát, 12krát, 52 půlky. A furt to jako někam posouvat, čokovat ten sval, aby ho nutil adaptovat se prostě k tomu stresu a tomu růstu. Takže práci, takovou tu sílu, silovou práci tam prostě mít musíš. Jo, pracovat s tím. Jo, jako není nutný zvedat maximálky, ale mít jako nějakou maximálku třeba pro 8 opakování. Jasně. A furt to jako zvedat, samozřejmě. Čím větší síla, tím jako větší sval nebo větší stres na ten sval, ten se musí adaptovat. Řekne si, teď jsem zase dostal na prdel víc, tak musím vyrůst desílit a furt dokola, no. A roky. No jenže stává se bohužel to, že udělají 8 opakování a konec. Přijem tam je rezerva, že? Jo, dost často tam musí být ta hlava nastavená na to. Jako někdy, se musím přiznat, že třeba jak cvičím s dcerkou, tak někdy jako seš tím bokem, myslím. Ale snažíš se prostě do toho dát i tak jako maximum. Mateřská není sranda. Oof.
Třeba můžu prozradit, že už si připravuji jakoby tréninkový schéma a program na potom na ten objem, který mě čeká teda až za dlouho. Tak, na začátku toho tréninkového schéma je vždycky cvik, no toho tréninku, který pojedu 5x5. S konstantní vahou pro všechny série a budu si samozřejmě počítat pauzy mezi těma sériema, aby to neodpočívalo zbytečně dlouho nebo krátce. A tam se budu snažit hodně progresivně jakoby zlepšovat. Jo, třeba bench 5x5 odjedeš se stovkou, pak 102,5, 105. A budovat tu sílu, kterou potom použiješ v tom dalším cviku, který už bude zaměřený na tu hypertrofii, že tam bude třeba nějaká rest pauza nebo už nějaké intenzifikační technika, kde budeš schopný zvednout větší váhu, víc potrhat ty vlákna. Takže sledujte, všechno se dozvíte. Červenci. To je takový nenápadný stroj, viď? A jakou to dělá muziku? Strašnou. Skvělé. Se nám domů ještě vešlo. Na tobě hodinky nějak. Jo. Jo, 30 minut pryč cvičím.
Je to boj? Je to boj. Vyždím a ta pěkně z těch cukrů. Dneska máš kolik sacharidů? Jo, upřímně já to nepočítám ani. Ty, že něco nepočítám? Ne, já už to znáš jako ty porce, víš? Jo. Že já to se snažím tak jako mít třeba rovnoměrně rozložený během toho dne. Takže když vím, že si dám třeba ke snídaní 100 gramů rice oat meše, tak už víš, kolik to má zhruba sacharidů, že jo? A k obědu si dáš 100 gramů pohanky, tak to je jako podobný. A pak už víš, kde máš jako o pár, tu přílohu třeba ubereš o 50 gramů. A už nepočítáš ty sacharidy vyloženě. Jo. Ale třeba teďka, dneska, nebo i včera, teďka ty 3 dny, tak hlavní jakoby přísun sacharidů mám ráno ke snídani. Tam toho longa, rice oat mash. A pak už to spíš jako škrtím a mám tam hodně té hořké čokolády, 85%. To dám celou normálně tu tabulku 100 gramů za den. A pak už spíš jako hovězí maso. Dneska po tréninku budu mít ten puding, to uvidíte. A je to jako přiškrcení, tohle jsou fakt nejnižší dny, co mám, ale když to odhadem, tak můžu mít dneska něco přes 100 sacharů. 30. No, nulu nikdy. Legendary.
support of Detroit rap, niggas can Google this gat. Cause we the reason why you eating, we put the food on the map. Right where the mitten is and you ain't do jack. Just who we kicking here, this seems a different year. So you shouldn't assume that I'm trying to measure up to you when I tell you the ruler is back. In fact, as far as you new kids, what if you did? I know that I burnt some bridges in the past, but I'm happy to say that I built a new bridge. As far as killing, I'm forever willing and ready. I will make my children's peanut butter and jelly sandwich with a machete. You married the streets, the evil kill at your wedding. Tell every guest at your reception, they gon' get more than just hit with confetti. Now you're bitch a believer. You know what you get when you mix a bumblebee with a lamb. You get the guinea, I'm sitting in, riding through Pittsburgh while I'm listening to Wiz Khalifa. Black and yellow, the blood to join. Here's the reefer. Just put it in a book. You illiterate parasites, I kill you every time. Throw a nigga body around the room, have a nigga looking like Jamiroquai. And yes, I am a firm believer that the naked truth looks 100 times better than the best dressed lie. And why you niggas is hating? I wonder is God really an atheist? He made me the same temperature as his nemesis Satan. Y'all need to repent cause y'all been imitating. A statue of me to use a statue of limitations. You backwards is me in a feminist statement. Let's tally the sales like Gladys and Patty LaBelle. I'm a big wig, my straw's in the hole of a volcano. I'm having a big swig. Everybody wanna believe me, but they don't really know what's in my heart. This time around it's starting to feel easy. A takový boj na závěr vyloženě už. Jo. Ale dobrý. Podniky mě hlásej delší dobu zotavení. Což u prsovičem nebývá, čím to hlásí u nohou. Takže dneska to bylo. Díky za pozornost a pojďte se podívat. Pojďte se podívat na potréninkové jídlo. Tak vás vítám u potréninkového jídla. Dneska bude puding. Ten je fajn v tom, že vlastně je to vlastně čistá bílkovina, jenom pár sacharidů. A člověka to jako zasytí, zahustí to jídlo. Takže když jsem na nízkých sacharidech, tak to vůbec není špatný. A pěkně borůvkové, jsou tam i Pavel zabere určitě kousíčky borůvek. To je fakt dobrota. V čokoládovém samozřejmě zase čokoška, mango. Lyofilizovaný. 200 ml vody. Zamícháme. A aby to mělo ještě tu správnou výživovou hodnotu, co potřebuju, protože po tréninku se snažím dávat i rychle dostupné aminokyseliny, nebo respektive bílkovinu, tak tam přidávám potom ještě, až to trošku zhoustne, tak tady mám připravený long, který už obsahuje vlastně předštěpený bílkoviny vlastně syrovátkovýho původu. Je tam i vaječný albumin, micelární kasein, takže kompletní spektrum. Takže to mám takovou opravdu plnohodnotnou hustou kašičku s rychlejma pomalejma bílkovinama, která i zasytí a dobře chutná. Během tréninku tam byly BCAčka, takže taková rychlá energie. A už i ten leucin začíná startovat vlastně tu proteosyntézu, respektive růst svalů. A pak tam dodáme právě tyhle ty rychlé aminokyseliny, takže to tělo už je na to pěkně připravený a jde to rovnou do svalu. Chytlo to hezky barvičku, ještě to za 2 minutky hezky zhoustne. A jde se na to. Doufám, že mě to Pavlík nesní, jak je hladový. Choco kokos long. Choco kokos bojůvka. No, vůbec se toho nebojím, takovýchhle kombinací. Na cestu sebou do letadla mám zítra připravený mango. To bude zase taky příjemná změna. Jakou příchuť máš nejradši úplně? Já jsem spíš na ty čokoládový, člověče. A cookies. Ještě mám rád, longa mám rád. Cookies a kasein. To je nějaký výborný, no. Je tam
to mám rád, občas to zpestřím něčím, ale většinou ta čokoška jako vede, no, ale, a ten čoko kokos, no. No já právě ještě, když to kombinuju třeba buď to s kokosovým rice oat mashem, to tam chytne ještě ten nádech toho kokosu a... Je vidět, že jsi v dietě. Hele, ale já... Že jsi tak jako labužnicky popovídáš o těch příštích. Jo, jako jo, je to pravda, a naštěstí jako ty diety zvládám jako docela, já si myslím, že dobře. A tak ono dneska, hele, dneska tady s těma prostě výbornýma nachucenýma věcma, já vždycky, když se mi někdo stěžuje v dietě, že tak mu řeknu, tyjo, chlapi, před, není to tak dávno, 15-20 lety, tak byl tvrdý tvaroh, treska a nějaký kuře a nějaký protein, jako že by uměli sladidla, kolizero, kde si zpříjemníš tu dietu, tenkrát to byly tvrdáci, to byly diety. Já jsem to teda pravda nezažil, ale uvědomuji si moc dobře tu dobu a jak dneska to máme všechno hrozně ulehčený a i tak se těm lidem nechce a furt... ale nechci být negativní, zakončovat video negativně. Buďme rádi, že žijeme v době, v jaké žijeme, i když to ne vždycky je úplně perfektní, ale můžeme si vychutnávat tyhle ty skvělý prostě doplňky a ulehčovat se ty diety a dosáhnout prostě těch forem, jak svých posilnách, jako jak jste fit, Jimmy Štavec. Přesně tak, jako dát si takovýhle potréninkový jídlo nebo kašičku v takovýmhle prostředí, určitě se sem přejďte podívat, protože to fakt stojí za to, no. Že já to tam pošlu, tady Pavel ještě zabere Let's Grow. Jo, počkej. A jde se růst. Děkujeme za pozornost.